Koníčku, co tohle to zase bylo? Co tohle to zase bylo? Naposledy, ty říkám. To bylo naposledy. Proč si myslíš, ty darebáku, že ti kupuju čínský zelí? Abys mě neokusoval kytky. Už se nikdy nebude opakovat. Si to sakra pamatuje. No, Tondo, aby jsi se nezbláznil. Dobrý den. Podívejte, pane notáři, chci všechno odkázat své ženě. Všechno sakum prásk. Sakum prásk, říkáte. Ale vy, pokud se nepletu, z prvního manželství máte syna, že? No, co? Neviděl jsem ho už 20 let. To je mi líto. Ale váš syn je z právního hlediska vaším dědicem ze zákona. No a co? Tak ho vydědím, to přeci jde, ne? To samozřejmě jde, ale musí existovat pádný a přesvědčivý důvod, aby nemohl napadnout vaši poslední vůli. No, to by mu bylo podobný. Koukejte, pane notáři, rozešli jsme se ve zlým. Kluk odešel z domova, nedal o sobě celý roky vědět. Já vlastně ani nevím, jestli je ještě naživu. Víte, pane Humle, s dětmi jsou problémy. Někdy velké problémy, ale na druhé straně je třeba ctít zákon. Jaký zákon? Vykašlal se na mě a zmizel. Zmizel. No, dobrá. Ale přesto bych vás prosil, zkuste si to celé ještě promyslet. Je třeba probrat všechny varianty. Já už jsem probral všechny varianty. Odešel z domova a hotovo. Víte, pane Humle, děti se občas vrací. Někdy se objeví třeba i po letech. Podívej se do zrcadla. Takhle má podle tebe vypadat mladá, spořádaná, 18letá žena. A co by ne? Děláš mi ostudu. Co na tohle to řeknou lidi, chováš se jak šílenec. No to ty taky, zboblej tou courou. Takhle se o Erice nevyjadřuj, to si vyprošuju. Vyprošuj si to, chceš, mě to je úplně jedno, je mi 18, tak se snad můžu oblíkat jak chci. Ne, dokud budeš v tomhle domě. Kdo říká, že tady chci zůstat? Klidně můžu jít jako brácha. Tvůj brácha, děvenko, odešel, až když vystudoval, až když něčím byl. Jo, ale to tady ještě nebyla ona. A kam chceš jako jít? Kamkoliv, jenom abych nemusela být ani vteřinu s macechou. Já se tě ptám, kam bys asi šla? Můžu jít klidně do hrobu za matkou, aby se tam nemusela obracet sama. Tak tohle si přehnala, tohle si vážně přehnala. Vypadni z mého domu! Vypadni z mého domu! Neboj, už mě neuvidíš! Jen při ní však, ty si ještě ráda vrátíš! Nikdy, a to si pamatuj, nikdy! Přesně takhle odešel Mojmír. Ale jak to dopadlo s ní? Vrátila se? Pamatujete na kouzelníka Viktora Efektora, co tu byl před půl rokem? Na jeho, pamatuju. Ten byl dobrý. Ale jak to souvisí? To bylo tehdy tak. Když mi volali, zda bych nepřijel do Sedloňova sepsat závěť s panem Bařinou, byl už dlouho nemocný, nechtěli ho táhnout do města, tak jsem slíbil, že se tam stavím. A zatímco jsem byl pryč, tak se objevila. Vůbec nevím, jak zjistila, kam jsem se přestěhoval, ale každopádně to zjistila. Ani ve snu by mě nenapadlo, že v tom kejklířském autě je moje dcera. Stánička. Vůbec jsem ji nepoznal. Vlastní dceru, představte si to.
Kočičko, tohle místo je rezervované. Byla byste tak laskavá a odsunula se s tím svým cirkusem někam jinam? Táto, 5 let mě nevidíš a chceš, abych vypadla. To je přivítání, to ti řeknu. Stáníčko, pojď se. Já bych tě byl nepoznal, já koukám jak blázen. Nepozveš mě domů? Ale jistě, jenom kdybys byla tak hodná, to auto zaparkuje někam tamhle za roh, jo? To místo je tady pro mě rezervované. Ano? Žádný problém. Jo. Žádný problém. Pořád říkala žádný problém, jenomže pro mě ten problém nastal. Nazdar, Hastermane. To není Hastermann, to je Toníček. Pojď sem, Hastermane, já jsem Stella. Pojď sem. Říkám ti, že se jmenuje Toníček a neplaš, on se pak bojí. Pojď sem, on si zvykne. Jo, můžu si umýt ruce? Tamhle koupelna. Toníčku, klid, klid. To je návštěva, víš? Návštěva. Vychřice to byla, pane Humle, jenomže to jsem v té chvíli ještě netušil. Koukám, že tady žiješ sám. Po ty ženský ani stopa. Kam zmizela? No, zmizela, no. To se stává. Ale je to vlastně výhoda, protože já jsem se vrátila. Vrátila? No, domů jsem se vrátila. K jídlu máš jen tohle. Jsem hladová jak zeď. Prosím. Tak domů se vrátila. Aha. Takže tady chceš zůstat? 5 let ses neukázala. Jestli ti to vadí, tak já dopiju kafe a můžu jít. 14 dní bydlím ve svém autě, tak to ještě klid, vydržím. Klid, Stáničko, uklidni se. Jsme oba o 5 let starší, moudřejší, není třeba se unáhlovat. Bych se potřebovala unáhleně najíst. No, tak když unáhleně, tak unáhleně. Hladové dítě je třeba nakrmit. Možná by ses před jídlem chtěla ještě osprchovat, kde je koupelna, víš. Koupelnu jistě v tom svém autáku nemáš. Ani kuchyni. Co jsem si měl počít, pane Humle? Byl jsem už 5 let zvyklý žít sám, ale dcera je dcera, s tím nic nenaděláte. Krom toho jsem nevěděl, co jí k tomu návratu domů přimělo. Tati, prosím tě, půjč mi nějaké oblečení, abych tady nelítala nahatá, já mám všechno v autě. Oblečení? No, trencle, bombardáky, to je jedno. A košily, prosím, jo? Stará, dobrá tátová omáčka. Byla jsem blbá, že jsem se tě nezeptala, jak jí děláš. Řekneš mi to? No, asi ještě rozmyslím. Dobře. Času máme dost. Co pak? Koukám, že ses vůbec nezměnil. Pořádek jako vždy. Hrnečky jsou zase nalevo, talířky napravo, tady bude nůž. Jasně, prostě systém. Ten blbec si to vůbec nebyl schopný zapamatovat. To víš, zvyk je železná košile. Přesně tohle hloupé úsloví jsem jí řekl, pane Humle. Jenže to jsem nevěděl, jaké zvyky má ona. To jsem ještě nevěděl spoustu věcí. A ona také. Například, jak to bylo s mou druhou ženou, kvůli které tenkrát odešla z domova. Ta potvora mě 2 roky potom, co si odešla, obrala o spoustu prachu a vypařila se. Tak potvora. Když jsem ti to tehdy řekla já, tak jsi mi dal facku. Já vím. Promiň, Stáničko, byla to tenkrát fatální chyba. Ale pochop mě. Když Cílka umřela, chtěl jsem, abyste s Václavem měli rodinný zázemí. Já jsem si vůbec nedovedl představit, že na všechno zůstanu sám. A už vůbec jsem si nepředstavoval, jak to dopadne. A kdy jsi odstěhoval z Berouna? No, asi tak 2 měsíce potom, co zmizela. To víš.
Tam jsem byl všem pro smích. Vážený pan notář a nechá se napálit od takové nějaké ženské. Představ si, že když jsem si ji bral... Ona byla vdaná. Vdaná. A co na to brácha? Ten už byl v Austrálii. Jenom jsem mu napsal, že jsem se rozvedl. Austrálii. Co tam pro boha dělá? Vzhůru nohama. Aha. Tam je náhodou krásně. Jsem tam byl za ním, nedávno, o Vánocích. Mimochodem, možná ani nevíš, ty jsi tetička. Trojnásobná. Hmm? Ale má moc pěknou ženu. No jo, to víš. Tu jsem kesenem sepene, co víc, on tlátá s rosem, kude hášpák, to je Maďarka, no? Horká krev. Tak na bráchu. A na šťastný setkání. Táto. No. To jsou teda věci, pane notáři, to je žasno. To jsem nevěděl, že... Pane Humle, tohle všechno je jenom mezi námi, chápete? Tahle kancelář je jako zpovědnice. Nic nepronikne ven. To se samozřejmě týká i té vaší záležitosti. No jasně, jako bych nic neslyšel. Ale co jste vám? Co celých těch 5 let dělala? No, nejdřív se jen tak potloukala, až narazila na Viktora Efektora. Úplně ji očaroval. Zamilovala se do něj na první pohled a od té doby to s ním táhla. Z mé stáničky udělal Stelu Negro, naučil jí své triky a ona byla čím dál tím lepší. Obecenstvo jí milovalo. Takhle s ním jezdila po světě celých 5 let. Paříž, Vídeň, Benátky, Berlín, Sankt Petersburg. Až se objevili tady, co? Ale ne, pane Humle. Tady se objevila sama. A převrátila mi život vzhůru nohama. Prosím tě, jídlo je obřad. Tak při něm laskavě nečti. Já nečtu. Já si hledám práci. Nechci ti být neobtíž. To je od tebe hezké, ale co chceš najít? Vždyť nic neumíš. Já, že nic neumím. Tak hele. Můžu pracovat jako kouzelnice. Nebo si můžu otevřít kouzelnickou školu. Nebo můžu pracovat v místním kasínu. Pro boha, jen to ne. V jednom městě už jsem jako notář o dobrou pověst přišel. Ale ne kvůli mně. Utekla od tebe žena, pokud se nepletu. No jo. Ale ona od toho svýho kouzelníka přece taky utekla. Šeršela fam, pane Humle. Najali si mladou asistentku Rozálii, aby mohli rozšířit repertoár. To je ta, co tu s ním vystupovala. Tu si pamatuju, to byl teda kus. Poslyšte, pane notáři, to ale nemohlo dobře dopadnout. Ale mohlo. Vždycky jsem mi říkal, nač se unáhlovat. Jenže poroučejte citu. Stejně bouřlivý byl ovšem výstup z Rozálie. S
Stánička si myslela, že má něco s Viktorem. Navíc se ta dáma neuměla pořádně postarat o Viktorovi rekvizity, vařit neuměla, takže je Stáňa stloukla na jednu hromadu a opustila je uprostřed turné. Debile! No, jen si jdi, tak se ještě ráno vrátíš. Nikdy! A to si pamatuj, nikdy! A víte, kam jela? Za mnou, pane Humle. Ano, rovnou za mnou. Trvalo jí 14 dní, než zjistila, kde žiju. A pouhých 14 dní jí trvalo, než si vzpomněla na Viktora. Co je, co koukáš? Stejská se mi po něm. Tak se k němu vrať. Dokud je s ním ta coura nikdy. Nechceš mu aspoň zavolat? Jak mu mám zavolat, prosím tě? Vymazala jsem si číslo z mobilu. Staničko, ale to je úplně jednoduchý. Já zavolám do vaší agentury a hned budu vědět, kde jsou. Jestli o mě stojí, tak si mě najde sám. No, jak myslíš, no? A tak místo, aby hledala Viktora, začala hledat práci. A na mé prosby nedala. Šéf kasína poznal hned, jak je skvělá, ale také mu hned došlo, co je zač. A z pochopitelných důvodů ji nevzal. To víte, mít v kasínu jako krupiérku profesionální kouzelnici, to by to mohl rovnou zabalit. Krom toho jsem si s ním předtím promluvil. Tehdy mě to napadlo. A já už věděl, jak své dceři pomůžu. Když jsem jí viděl trhat ten plakát, pochopil jsem, že její vztah k Viktorovi bude asi hlubší, než jsem předpokládal. Celý týden nevytáhla paty z domu. Dokonce ze vzteku přestala i pít. Představte si to, pane Humle. Náno, pichomá. Se na to můžu fakt... Na každý štaci něco zapomeneš. Trhni si, náfuko jeden. Si myslíš, Bůh ví co? Jak Bůh ví co, sakra? Teď kvůli tvý blbosti budeme do měsíce bez rekvizit. Uhni, blondýno. Dneska jsem je viděl. Myslím, že jim to vůbec neklape. Co kdyby se za ním zastavila, zeptala se, jak se mu vede? Nevylezu z baráku, dokud tu budou. Stáničko, nejsem přece slepej, vidím, že ho pořád miluješ. Já, že ho miluju? Co kdyby si pro tebe čistě teoreticky přišel? Jak si pro mě může čistě teoreticky přijít, když neví, kde jsem? No, myslel jsem, že by se třeba objevila na představení. Tak to nikdy. Není třeba se unáhlovat. To máš pravdu. Počkáme 3 dny, než vypadne jistou mrchou. Dámy a pánové, báječná a okouzlující Stella Negro! Pane Viktore, tohle ale není Stella Negro, ale Růžena Matějková. Kde máte pravou Stellu Negro? Dámy a pánové, chlapče, jestli tohle není Stella Negro, pak já jsem David Copperfield. Mě by opravdu zajímalo, kam se poděla skutečná Stella Negro. Protože ta mladá dáma, to není ona, to víte moc dobře. Poslyšte, já nevím, o co vám jde, pane. Jde mi o to, že zneužíváte umělecké jméno jisté osoby. Tak za prvé, to umělecké jméno jsem mi vymyslel já. Za druhý, opustila mě uprostřed štace, to se nedělá.
A za třetí neměl jsem čas ani peníze vyrobit a vylepit nový plakáty. Časy jsou zlý. Mohly by být ještě horší, pane Viktore, kdyby se finanční úřad začal zabývat vašimi triky s daňovým přiznáním. Co tím chcete říct? Prosím. No ano, jsem její otec. A bylo by v zájmu nás všech, kdybyste si ji zase vzal zpátky. Měla si jít se mnou. Oba byli skvělí. Skvělí. Možná Viktor. Ale ona? Nahoru, nech bejt. Nemůžu si stěžovat. Byla výborná. Yes. Ano. Dobrou chuť. Dobrou. Táto, možná si dobrý právník, ale saloní magii nerozumíš. Netvrdím, že rozumím. Jenom říkám, co jsem viděl. Krásná, blondětá, dobře vyvinutá. Stačí. Vážně byli dobří. Konečně jsem se zasnájel jak spořádaný člověk. A moje šmudla mi můj maximálně ohrát bůsta. Pochopila se s pánou. Vynikající. Skvělý. Ještě dvě kávy, prosím. Samozřejmě. No, vidíte. A kdybyste si vzal stáničku zpátky, měl byste se zase jako bavence. Ona je po matce. Má potřebu pořád se o někoho starat, pečovat, udržovat pořádek, rodinný krb. No, to jo, to... Ta mě vyvařovala jako v ricu. Ten jí makovej štrůdl s rozinkama. No, jenomže časy jsou zlý, pane notáři. Lidi chodí čím dál tím míň. A když budeme tři, tak budeme tři i na ten ubohej vejdělek. No ale svého času jste to přece táhli ve dvou, ne? Kam pak se nám poděla moje milovaná Stella Negro? Zlomil jsem jí srdce a ona se dočista vypařila. Kde může být? Trudl se rozinkama. Já se pice. Moje milovaná Stella Negro!